Čau, smraďoši, mám pro vás takový jeden domácí úkol. Chtěla bych, abyste se naučili pořádně na švihanu, takže půjdeme 10krát dopředu. Tak, 10krát pozadu. Dopředu po jedné noze. Po druhý. A nejtěžší, co je, tak zkusíme vajíčko. Rozkáčeme. Tak. Budu ráda, když se na ten domácí úkol zkusíte a natočíte si ho taky na video a pozvete nám ho do skupiny. Čau.